Wolfův rytmus se skládá z 8 dob. Je to rozdělený na 3 sekce. Vždycky budou 3 údery, 3 údery a 2 údery. S tím, že ten první úder v každé té sekci je dominantní, takže tady bude 1, 2, 3. Takže jdu. Hlavní úder, dva vedlejší, hlavní, dva vedlejší, hlavní, jeden vedlejší. Takže jsou to 3, 3 a 2. Když to zahraju rychle. Točit to a hrát to levou rukou, takže... Jo, už tam jedno, jestli tou první zahrajou a pak dvě vedle, nebo...